Ahoj přátelé dokonalých silničních kol. Jistě se vám někdy na vaší projížďce na svém luxusním, ať už moderním nebo vintage silničním kole stalo, že jste měli defekt. Vytáhli jste tu luxusní malou pumpičku, kterou jste si vzali do kapsy a po půl hodině usilovné práce jste odjeli na poloprázdné pneumatice směrem domů. To vše se teď může změnit. Už jsme si ukazovali v minulém videu test elektrické minipumpy. Teď je tu další konkurence. Vyzkoušíme nafouknout 3 kola, protože v případě, že píchnete víc jak 3krát, tak jste smolař a nemáte na silničním kole co dělat. Tak to je fofr. 3 kola, zbývá ještě 1 čárka, pumpička je trošku teplejší, ale to nemá na nic vliv. Rovněž plně nabitá, větší, přehlednější displej, ale elektropumpičku nemáš na čtení, že? Na 3. kolo vyzkouším tady tuto zajímavou prodlužovací hadičku, která má velmi zvláštní konstrukci a na galuskový ventilek se odšroubuje a povytáhne. Hadička funguje docela dobře, musí se povytáhnout a šroubovat na ventilek, pak nemusíte pumpičku vůbec držet a nevadí vám, že se trošičku zahřívá. Ale kdo by se s tím tahal na cestách? Tato varianta funguje stejně dobře a je výrazně menší a lehčí. Pumpička se taky zahřála, přestože má chlazení, nicméně 3 kola v podstatě obě nafoukly. Takže kdo chce dražší hliníkovou variantu, kdo chce levnější a nevadí mu trošku větší rozměry, má možnost si vybrat. Za poloviční cenu super výrobek.